Devátý ročník Česko-finské hokejové školy je za námi. Jak tento ročník hodnotí Matanor na těchto kempech Jakub Venc? Dobrý den. No, já jsem letos byl hrozně spokojený. Chlapci šlapali, myslím si, že se kem opět obešel bez problémů a bylo vidět, že ty kluci si to užívají. Takže já mám radost, že to proběhlo všechno bez vážnější situace, kde bychom řešili nějaký problém. Ty jsi loni byl v modrém týmu hodně úspěšný, ale letos taky, protože 5 zápasů, 4 výhry. Co byl ten hlavní recept na tuhle úspěšnost? Já si to umím dobře nalosovat. Už to reční otázka. Jaká byla komunikace v angličtině? Zlepšil ses opět? Co se týče mě, tak si myslím, že jsem se zlepšil výrazně. Chtěl bych tím poděkovat Honzovi Svatošovi, který mě pravidelně doučuje. A co se týče chlapců, tak bylo vidět, že ať i na finský, i na český straně se ta angličtina výrazně posunula. Vidím v tom asi úplně největší progres, co jsem za těch 9 let tady byl, tak ta angličtina se posunula jakoby u všech těch kluků a je vidět, že asi buď se o to zajímají, anebo k tomu mají sklony a dej jim to. Já jsem si všiml jedné zajímavé novinky. Letos vedli, pokud se nemýlím, 3 tréninky Češi, 2 tréninky vedli finští trenéři a 2 tréninky běloruští trenéři. Jaké jsou hlavní rozdíly mezi vedení, mezi jednotlivými národy? Já si myslím, že ty tréninky jsou vedeny dost podobně, dost v podobném stylu, ale je vidět rozdíl mezi českou stranou, finskou stranou a běloruskou stranou v tom, že můj názor byl, že když vedli trénink Bělorusové, tak byla tam jazyková bariéra, která limitovala a dlouho to trvalo, než se to vysvětlilo, než se to ukázalo, to byla jedna věc a byly tam větší prostě, takže buď bych já využil cvičení a zapojil bych víc hráčů, anebo bych to cvičení zjednodušil. Je třeba něco, co tě během celé hokejové školy výrazně překvapilo na trénincích, třeba odlišnosti, co v Česku není? Hrozně mě překvapil trénink, který vedl Tony. Byl to trénink off ice, takže trénink na suchu a dělal hrozně zajímavé cvičení. Bylo to jak o rytmu toho těla a o rytmu toho pohybu. Bylo to hrozně zajímavé a myslím si, že to jsou cvičení, které obohatí každého trenéra. My už máme nějakou zpětnou vazbu za těch předchozích ročníky. Někteří hráči už jsou draftovaní do NHL nebo hrajou na mistrovství světa. Můžeme prosadit, byl tady pro tebe nějaký hráč, který byl opravdu nejlepší a vyčníval nad ostatními? Řekl bych, že tato škola byla rozdílná v tom, že tady letos nebyl někdo, kdo by vysloveně vyčníval. Loni tady byl Sapo Heine, který si myslím, že vyčníval nad všechny ty hráče, co tady byli, a letos si myslím, že nebyl tady někdo vysloveně asi takhle ustřelený jako on, ale byli o schůdek pod ním třeba 4 nebo 5 kluků, který si myslím, že by mu šlapali na paty. A poslední věc, už asi tradiční pro tento kemp, co ty a finština. Lítala tady během toho posledního focení Kvanta Slovíček finský, takže co ty, umíš nějaké? Samozřejmě ty, co se nedají publikovat, ale můžu říct Hivahu a Menta, Kujka Sinavojt. Kýto spalionu. Thanks a lot.